triky nepoctivých makléřů. Ten asi úplně jako nejčastější, na který já si myslím, že narazil každý z nás, je, že ve schránce najdete lísteček a mladý lékař koupí byt v této lokalitě, jo? mám připravenou hotovost nebo něco podobného. Tak zkuste schválně zavolat a v 99% případů se vám ozve jako někdo, kdo bude znít jako realitní makléř. Dobrý den, dámy a pánové, od mikrofonu vás zdraví Lukáš Zerzán a Jana Jáčová. A naším dnešním hostem je náš vážený zákazník Jan Novotný, majitel realitní kanceláře Kvara. Dobrý den, Honzo. Dobrý den. Dobrý den, Honzo. Jaká je současná situace na realitním trhu? Jak moc vůbec zasáhla ta krize kolem koronaviru? Aktuální situace je poměrně dobrá. Překvapivě na rozdíl od ostatních odvětví realitní biznis pořád Funguje, já bych řekl, možná lépe než kdy, kdy dřív. Léto letošní bylo pro realitní makléře velmi jako úspěšná sezóna a v podstatě, nechci říct, co bylo možné, tak se prodalo, ale skutečně velké objemy nemovitostí se podařilo zrealizovat. Řada našich makléřů nám reportovalo, že v podstatě dosahují rekordních výsledků za svoji kariéru a skutečně ten obrat těch nemovitostí byl veliký trošku se to změnilo teďka s druhou vlnou, nebo jak tomu budeme nazývat teďka tomu podzimu, kdy ze začátku, když přišla ta vážnější opatření, tak ta situace vypadala pořád stejně, pořád se dělaly prohlídky, kontaktovali nás klienti, ale od začátku listopadu už se to nějak změnilo a lidi asi opravdu jako zůstávají víc doma, neřeší tolik nemovitosti a prohlídek výrazně ubylo a kontaktu s klienty také. Očekáváte pokles ceny nemovitostí? Samozřejmě asi se to bude lišit, ta situace bude jiná v Praze a v malých městech, ale celkově trend? Já si myslím, že ještě poměrně delší dobu k poklesu cen nedojde. Nabídka nemovitostí pořád je nedostatečná, nic se vlastně nezměnilo, co se týká novostaveb, nemovitostí je pořád stejně na trhu a poptávka stále ještě byla vysoká, ale myslím si, že v příštím roce už se někdy za mě třeba v druhé polovině roku dá očekávat v regionech nebo v lokalitách, které nejsou tak atraktivní, už nějakému poklesu může dojít. Bude samozřejmě záležet na tom, co, jak zareagují banky. Pokud prostě přestanou klientům poskytovat financování, budou aktivně a, řešit a, třeba nesplácené hypotéky, tak je možné, že větší počet nemovitostí se na ten trh dostane a to pak už může mít vliv na cenu. Honzo, a zachytili jste teďka, že v souvislosti s tím koronavirem, že banky přetvrdily ty podmínky při schvalování těch, těch jako nových úvěrů. Nemyslím teďka ty nemovitosti, které se třeba budou prodávat díky tomu, těm nespláceným úvěrům, ale ta, ta, nálada v těch bankách je jako stejná jako před koronakrizí? To, ja, takové informace, jaké mám já od našich finančních poradců, tak v podstatě ano, prodloužil se pro, ten proces toho schvalování ze strany banky. A na druhou stranu na informace, respektive to, co jde proti tomuhle trendu, tak jsou klesající sazby, kdy prostě pro spoustu klientů je to čím dál atraktivnější ten produkt, tak jak se snížila sazba za poslední dobu úroková. A, takže ano, vnímáme, že se o něco prodloužila ta doba na schválení hypotéky, ale úplně si nemyslím, že klienti, kteří před půl rokem by hypotéku dostali, tak dneska ji nedostanou. Ten pocit nemám. V Česku máme abnormálně vysoké procento lidí, kteří vlastně vlastní nemovitost, ve které žijí. Mění se nějak ten, tenhle ten trend, třeba i díky tomu, že vlastní bydlení v Praze se stává pro většinu lidí nedostupný? že já jsem četl, že v Praze je v nájemním bydlení zhruba 30% a ve světových metropolích je to až 80%. Situace s nájemním bydlením podle mě je velmi nestandardní, co se týká západní Evropy na druhou stranu. Asi jsme ve vleku toho dědictví komunismu, kdy prostě každý chtěl mít vlastní bydlení. Tak, jak jsem viděl studie nebo Čísla z, východu, z ostatní východu evropský nebo středoevropský zemí, tak jsme na tom velmi podobně. Ta situace se maličko posouvá i několik developerů, kteří už začínají v poslední době stavět i domy vyloženě na nájemní bydlení, nicméně, nemyslím si, že by to byl nějaký jako akcelerující trend. Prostě budou to spíš jednotky projektů, a nevypadá to zatím, že by to bylo nějak masově rozšířené. Je pro klienty pořád nejdůležitější lokalita, nebo se to začíná měnit trošku? Já si myslím, že lokalitu dneska řeší naprostá většina klientů, aby jim to vyhovovalo, co se týká jejich rodinných potřeb. Pokud jsou to rodiny, tak samozřejmě ško škola, školka a podobné, podobné věci samozřejmě řeší většina lidí dopravu. Byť spousta lidí to asi pořád jako nepřizná, tak prostě ve chvíli, kdy ten, ta nemovitost je u metra, tak výrazně získává na atraktivitě a i s tím ohledem třeba v Praze preferují nemovitosti, které jsou v dobré dopravní dostupnosti. A samozřejmě už jsou i dneska lokality, které naopak klienti jako nevyhledávají. Za zmínku asi stojí, nevím, typově třeba Černý most nebo, nebo jižní část Prahy kolem Sapy a tak dále, kde to je pro specifickou klientelu. A spousta klientů řekne, že v této, nemovitost, v této lokalitě nemovitost nebudou raději ani hledat. Honzo, jak je to teďka se satelity? Já jsem četla někde loni článek, že vlastně lidi hromadně satelity opouštějí právě kvůli té dopravě a nedostupnosti sociálních služeb. Je, je teďka nějaký jako nový trend? Určitě je, je sorta klientů nebo skupina klientů, která toto rozhodnutí činí, ale myslím si, že opačné, opačné spektrum zase klientů naopak ten satelit vyhledává, protože chtějí utéct té Prahy. Myslím si, že se dostáváme do nějaké fáze, velmi podobné tomu, jak to funguje na západě, kdy prostě člověk si nekupuje tu nemovitost na celý život, ale na pět, možná deset let nejbližších a, pak, to, pak se změní jeho potřeby a on hledá prostě jiný typ nemovitosti nebo jinou lokalitu. Takže myslím si, že spíš začíná docházet k větší jako cirkulaci těch lidí v rámci toho, kdo odchází do satelitu, kdo se vrací zpátky do Prahy. A s tím možná i přichází to, že ty satelity postupně se začnou dovybavovat dalším zázemím službami, tak aby prostě ten život tam byl ještě lepší než je dneska. V Česku máme nejvíce realitních makléřů na počet obyvatel v celé Evropské unii. Dá se tím uživit? Já myslím, že ano. Makléřů je pravda pořád ještě hodně. Aktuální čísla říkají, že se pohybujeme někde kolem 9-10 tisíc makléřů. Aspoň tak, jak se k nám dostala informace od Ministerstva pro místní rozvoj, které díky tomu, že každý makléř musí být ze zákona o realitním zprostředkování pojištění, tak konečně se dostalo k nějakému relevantnímu číslu. A Dobrých makléřů je pořád ještě málo. Odhady jsou někde kolem 5 až 10 naše. Že to jsou makléři, kteří skutečně tu profesi dělají jako kvalitně a zaslouží si tu odměnu. A výrazně se snížil počet makléřů pravděpodobně se zavedením realitního zákona, kdy odhady původní byly nějakých 15-16 tisíc řadních makléřů. Dneska reálně jsme na těch 10 tisících, takže ten počet se snižuje. Byť stále ještě jsme asi na vysokých číslech. Dobrý realitní makléř se určitě uživí, protože přináší svému klientovi přidanou hodnotu. Bohužel spousta těch makléřů, kteří dneska tu profesi dělají, tak uh, ji nedělají příliš poctivě a příliš naplno. Takže to, v tom se pak i odráží uh, to hodnocení uh, této profese napříč společností. A co byste poradil lidem, kteří teď třeba přišli o zaměstnání a zvažují tu práci realitního makléře? co, co by měli udělat? Určitě bych začal vzděláním, protože byť realitní zákon říká, že vám teoreticky stačí vysokoškolský titul v nějakém oboru, abyste získala, získala oprávnění vykonávat tuhle tu živnost, dneska už je vázaná, tak určitě bych začal nějakým kurzem. Několik, je tady několik společností, které kurzy dělají a které vás skutečně připraví na tu profesi. Byť je možné začít i jako samostatný makléř, tak určitě e, začít pod nějakou společností renovovanou, asi nemůžu jmenovat, ale každý každý si může prostě najít nějaké vhodného partnera, se kterým bude chtít e, ten začátek te své kariéry realitní nastartovat, protože spousta úskalí se samozřejmě nedá odhalit v rámci nějakého školení nebo kurzu. A v praxi může dojít k výraznému poškození toho vašeho klienta budoucího, toho, který má tu nemovitost, chce ji třeba prodat nebo pronajmout. Takže určitě je dobrý si najít nějakého silného partnera, který na začátku tomu makléři pomůže. A kdybyste teďka třeba přijímal někoho nového do týmu, jak rychle vlastně ten nový makléř si vydělá ty peníze? Protože vím, že často lidi jdou do tady do té profese, že si jako říkají, že jsou to jako rychlé peníze, nebo že si můžou rychle vydělat. Ale já třeba z těch zkušeností, kdy máme i tři třeba klienty jako samostatné jako makléře, tak říkají, že třeba první rok si jako nevydělají vůbec nic, skoro, že to je jako o, té, o tom jako vydržet, nabírat ty klienty, že vlastně s tou zkušeností a s tím renomem vlastně se nabírají pak ty nemovitosti. jaká je ta doba, kdy vlastně ten makléř by se tím uživil. Já si myslím, že jste to velmi jako přesně shrnula, že v podstatě prvních půl roku až rok ten makléř, nechci říct, že si nevydělá žádný peníze, ale není jich moc. Myslím si, že na první provizi, když si počká půl roku, tak možná ještě dopadne relativně dobře, protože samozřejmě provizi dostává obvykle až za skutečně dokončený obchod v rámci té transakce probíhají nějaké zákonné lhůty, něco trvá třeba smluvní dokumentace a tak dále. To znamená, ta provize skutečně jakoby od nabrání té nemovitosti až po realizování toho obchodu jde až na závěr a může to trvat i v běžném makléřském praxi 3 až 6 měsíců, než prostě skutečně ta nemovitost je zobchodována. A na začátek to může trvat ještě déle, protože samozřejmě je tam ten úvod, kdy makléř prostě nemá žádné portfolio, každou nemovitost nezobchoduje během týdne, je tam prostě nějaká doba, než, než tu nemovitost je možný, možný na tom trhu uh, prodat. Takže myslím si, že 6 až 12 měsíců, když má ten člověk, který nově vstupuje do toho odvětví polštář, tak je to velmi vhodné, aby pak aby byl připravený, co se může stát. Protože skutečně ano, prvních půl roku pravděpodobně nemá žádnou provizi. Do konce prvního roku, když udělá 2 až tři realitní obchody a nějakou provizi je schopný pánem inkasovat, tak vlastně je úspěšný makléř z našeho pohledu. Jaká je vůbec taková denní rutina realitního makléře? Co všechno musí udělat? Když by se nám dá třeba příklad, na vaší společnosti. Tak denní rutina makléře je poměrně specifická, respektive každý makléř mý má nastavenou nějak sám za sebe. Měl by vždycky samozřejmě primárně se starat o své klienty, to znamená domluvit si termíny na prohlídky, pokud má aktivní nějaké portfolio, samozřejmě vyřešit veškerou e-mailovou komunikaci, protože spousta dotazů přichází na nemovitosti, a samozřejmě kontaktovat svého právníka, pokud řeší nějaké běžící obchody, a zkontrolovat věci na Katastru, pokud zase už má něco, za, kde se čeká na zápis v katastru, těch činností je spousta. Dál pak určitě nějaký osobní marketing. Je průběžně potřeba pracovat na, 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 nějaké, na nějakém zviditelnění toho makléře, protože ten online svět dneska je obrovským prostorem, kde makléři mohou nabírat svoje zakázky, kde v podstatě se ty obchody dají dělat daleko rychleji a s nás, než, než pokud makléř by měl nějakou třeba lokalitu a v ní pracoval ten online je daleko efektivnější. A pak samozřejmě nějaké vzdělávání, ať už formou nějakého samostudia nebo nějaké kurzy, a školení a tak dále. Dneska hodně přesunutí se hned do online. Nastal ve vašem životě někdy moment, kdy jste chtěl s prací makléře seknout? Vlastně ne. Já jsem pořád strašně spokojený v té práci. Mě to pořád baví, dělám to dneska sedm let, a kdy s kolegou s Michalem Součkem jsme založili společnost Kvara a v podstatě celou dobu mě to jako strašně baví. Na začátku já jsem nedělal realitního makléře, asi po prvním roce jsem se rozhodl, že tu profesi začnu dělat i z této té části, se nebudu věnovat jenom tomu managementu a, a vlastně jsem se v tom hrozně našel. Baví mě to, baví mě prostě a ten kontakt s klienty, baví mě vymýšlet uh, uh, v podstatě videa, zápletky uh, těch jednotlivých natáčení a baví mě ta komunikace s klienty. A má v dnešní době uh, pořád uh, ten prodej přes realitní kancelář jako vyšší přidanou hodnotu, než když uh, se to někdo realizuje sám napřímo, že jsou vlastně ty projekty jako bez realitky a podobně, že, že vlastně kde je lidem promováno, že by měli prodávat jako napřímo. A uh, jaká je ta zásadní přidaná hodnota toho prodeje přes kancelář? No, já bych řekl, že. Ta přidaná hodnota je v tom, že skutečně pokud si vyberete realitního makléře a najdete si o něm nějaké informace, zjistíte, jak pracuje, tak si najmete někoho, kdo vám dá tu přidanou hodnotu. A další věc je, že nemusíte se starat o ten celý proces, nemusíte v podstatě zkoumat, jaké jsou zákonné požadavky, jak funguje katastr, jak funguje prodej, jaký server pracují, jakým způsobem. Nemusíte řešit propagaci té nemovitosti, nemusíte řešit přípravu té nemovitosti na prodej, protože samozřejmě ve chvíli, kdy prodáváte nemovitost, asi prodáváte jeden ze svých největších majetků, možná úplně největší obchod ve svém životě, většina lidí to tak má. A v podstatě dělat to na koleně, že vyzkouším, jak to bude fungovat na bezrealitky. Asi se mi to i možná povede, ale otázka je, jestli prodám ten svůj majetek za nejvyšší možnou cenu. A pokud si na to nenajmu profesionál, který mi prvé správně nacení, protože to je začátek celého obchodu, nacenit správně nemovitost. A pak dál samozřejmě mě provází celým tím obchodem, hájí mě, vyjednává, připravuje nemovitost. Tak hrozí to, že ano, nemovitost prodám i na bezrealitky nebo na nějakém podobném serveru, ale může to znamenat, že třeba jí prodám o 10 levněji, než by bylo možné jí prodat prostřednictvím realitního makléře. Pokud se bavíme o milionových částkách, tak jsou to 100 tisíce, které uh, v podstatě ztratím tím, že jsem prodal sám tu nemovitost. A ta příprava té nemovitosti k tomu prodeji, to je vlastně to, co jsem viděla v nějakém americkém filmu, že tam. Trhne do toho bytu nějaký třeba i designér a, a přeskládá to tam a uklidí, aby ten byt vypadal líp. No, co, co to je v českých podmínkách? <laughs> to, co bylo v tom firmu, filmu, bylo určitě jako na, na, trochu přehnané, ale v podstatě část toho je dneska realita u právě makléřů, kteří tu práci dělají poctivě. Ta služba se mnou je homestaging. V podstatě snažíme se ty nemovitosti, pokud je to možné, připravit do formy, aby byly atraktivní a zajímavé pro co nejširší počet klientů, potenciálních zájemců a kupujících. A ten homestaging může být od nějakého základního, kdy se tam skutečně dají jenom nějaké jako doplňky, ručníky do koupelny a náranžují se květiny, až po to, že se prázdný byt vybaví kompletně prostě reálným nábytkem. Ten nábytek tam třeba i zůstane měsíc nebo dva na prohlídky se zájemci a až poté, té, kdy se najde kupec, tak se ten nábytek zase odváží. Takže to jsou v podstatě jako možnosti od 0 do 100 a všechno to pomáhá tomu, aby se ta nemovitost dobře prodala. Když už se rozhodnu, že prodej budu realizovat přes realitní kancelář, tohle čo mám vybírat a mám vůbec hledat kancelář nebo konkrétního člověka? Já bych asi začal tím vybrat si konkrétního člověka. Ať už to, jestli vnímám, že je profesně zdatný, tak to, aby zafungovala i nějaká, řekněme, chemie nebo nějaký lidský kontakt, tak aby prostě mi to vyhovovalo, protože s tím člověkem se... A budu potkávat nejbližší dva až tři měsíce, v některých chvílích poměrně intenzivně a budeme spolu spolupracovat. A pokud je to někdo, kdo mi lidsky nesedí, tak asi to nebude úplně příjemný, možná ani pro jednu, ani pro druhou stranu. A druhá věc je samozřejmě ta profesní zdatnost. Určitě bych hledal reference, realizované obchody, podíval bych se, jak funguje ta kancelář, jestli v podstatě mu poskytuje zázemí, s kým spolupracuje, co se týká třeba advokátních služeb, jakým způsobem realizuje úschovy, kde se schovává kupní cena, jestli to je u advokáta nebo v realitní kanceláři atd. a tak dále. A tohle to všechno v podstatě bych si udělal, udělal bych si výběrové řízení. Jaké jsou nejčastější triky těch nepoctivých makléřů? Triky nepoctivých makléřů. To jsou takový jako, o toho koluje spousta různých jako videí, ale, ale ten asi úplně jako nejčastější, na který já si myslím, že narazil každý z nás, a tak je, že ve schránce najdete lísteček, kde je napsáno něco jako uh, mladý lékař koupí byt v této lokalitě, jo? Připra mám připravenou hotovost nebo něco podobného, tak uh, zkuste schválně zavolat a v 99 případů se vám ozve jako někdo, kdo bude znít jako realitní makléř. Pokud nebude znít jako realitní makléř hned na pipoje, tak až přijde na tu nemovitost, že ji chce vlastně koupit, tak uh, se jako už realitní makléř odhalí a možná sebou veme ještě nějaký u svého kamaráda a řekne, že to to je ten kupující teprv, to je ten lékař. A, tak prosím, tomuhle tomu prostě nevěřte, nefunguje to. Prostě je to naprosté minimum, v těchto těch jsou ty reální lékaři. A, takže to je asi jako největší nešvar. Bohužel se to pořád ještě děje, byť je to technika asi 20 let stará, tak pořád jako spousta makléřů na tom funguje. Těch triků je opravdu hodně, pomalu v tomhle třeba nějak ten nedávný zákon o realitních makléřích, aby se to trošičku aspoň pročistilo? Já se obávám, že ne. Zákon v tomhle tomu v podstatě jako vyčistil ten trh jinými způsoby, to je primárně to vzdělání nebo povinnost se pojistit spoustě makléřů v podstatě nestálo, nebo těch, kteří to nemysleli vážně, nestálo za to v tom odvětví se trvat, protože by museli splnit ty podmínky toho zákona a co se týká nekalých praktik, tak v podstatě tam nic k ničemu nedošlo. Tam jsou spousta, spousta věcí, které se asi daly odladit. Možná dojde k nějakým postupným novlám toho zákona, časem se to podaří vyřešit. Ale třeba tuhle tu techniku toho lístečkování, tam není asi vlastně možný ani zákonem postihnout. To je jenom na inteligenci těch lidí, jestli budou ochotni na takovou nabídku reagovat. Hanzo, a pro jaké případy se pojišťuje realitní makléř a, a kolik ta pojistka stojí? realitní makléř se pojišťuje pro případy, kdyby nějakým způsobem poškodil svého klienta. A ta možnost, že by ho poškodil, je velmi teoretická. A takže v podstatě my, když jsme to řešili, jakým způsobem a co si všechno makléři mají pojistit, tak, tak jsme hledali spíš jako takové ty fyzické věci. To znamená, přijde na prohlídku makléř a rozbije tam televizi nebo něco podobného, nebo schodí nějakou vázičku čínskou za několik set tisíc, tak jako může se to stát. Takže tyhle ty věci jsou tam pojištěny a pak nějaká smluvní právní odpovědnost z toho případu, kdy prostě makléř nějakým opomenutím něco zanedbá, Proběhne nějaký termín, něco nevloží třeba na katastr nebo udělá nějakou, nějakou podobnou chybu, a pak třeba dojde k nějaké škodě díky tomu, že se ten obchod posune nebo může třeba i skončit. Takže to jsou teoretické věci. Prakticky jsme se s tím za posledních těch půl až tři čtvrtě roku, kdy ten zákon platí, nesetkali a nemyslím si, že někdo z kolegů. A jinak to pojištění je v řádech jako jednotek tisíc korun, takže není to nic, co by odrazovalo ty makléře, nebo ty, které, kteří to dělají, v podstatě poctivě tu práci od toho, aby v tom odvědění se trvaly. Jaké jsou aktuální trendy v prezentaci objektů? Vím, že se používá jako video, jsou různé virtuální prohlídky, připravují se lidé na využití virtuální reality. Osvědčilo se vám něco, něco z toho? my se snažíme v těch trendech být jako napřed, takže my třeba video prohlídky děláme už já nevím, pátým šestým rokem a snažíme se o tom přesvědčovat o tom, že tohle ta služba je jako velmi vhodná, čím dál víc makléřů, takže postupně i v rámci naší celé sítě další makléři se k tomu, tomu přidávají. Co se týká těch aktuálních trendů, tak hodně v rámci covidu začali makléři využívat takzvané 3D skeny. To je v podstatě to, že tu nemovitost Naskenujete speciálním zařízením, fotoaparátem, který umí 360 stupňů záběr, a vy jako klient pak si pro, pro, skrz tu nemovitost můžete procházet ve virtuální realitě, ať už tím, že jenom na počítači, anebo že si nasadíte brýle 3D. To je velmi zajímavá služba ve chvíli, kdy prostě pak došlo třeba na jaře k tomu omezení, nikdo moc nevěděl, jakým způsobem se dají dělat prohlídky, jestli, jestli vlastně ten osobní kontakt je nebo není možný. Tak tohle to byla jedna z možností, jak jak dělat i prohlídky v této situaci a samozřejmě je to výhodný v tom, že i dlouhodobě, nejenom kvůli covidu, ale že v podstatě ten klient si má možnost tu nemovitost projít jiným způsobem než prostřednictvím klasických fotek. Není to samozřejmě tak dobrý, jako když si na tu nemovitost sám dojdete fyzicky prohlídnoutý, ale je to je to pořád lepší než prostě jenom, jenom klasické fotky. Nikdy ale z toho nemáte ten, ten pocit z toho ducha té nemovitosti, nemáte tam vůně, nevíte, když se rozhlednete z okna, jak co vidíte. Byť, jo, je to jiný, ale je to výrazně lepší. Takže ty trendy určitě jsou do nějaké jako řekněme virtuální reality, byť tyhle ty 3D skeny jsou něco, co se tomu už začíná blížit. A co se týká těch dalších trendů, jsme o tom mluvili, je to homestaging, připravit tu nemovitost. Spousta makléřů co do dneška nedělá v podstatě tím poškozují svoje klienty. Tak pokud něco, tak prostě začít od tahleté věci, a, a samozřejmě profesionální služby, profesionální fotky, video a tyhle záležitosti. No, dá se nějak jednoduše schrnout, kolik to vlastně toho makléře stojí, protože vlastně myslím si, že ten běžný zákazník má ten pocit, že přes makléře prodá nemovitost, ten získá tu provizi, ale vlastně ta provize je takový jeho jenom hrubý příjem, protože podle toho, co jste všechno vlastně jako říkal, taky ten makléř s tím má jako dost nákladů, že když by dělal teda ten 3D skener, případně nějakou video prohlídku, dá, dá, se to nějak jako říct, že, že minimální náklad na to, aby on ten byt prodal, že prostě x tisíc korun? Záleží na tom, Jaká je to nemovitost a jaké služby se domluví ty dva právě ve zprostředkovatelské smlouvě, že ten makléř zajistí pro toho klienta? Ale pokud se budeme bavit o těch službách, které jste teďka vyjmenovala, tak se pohybujeme někde v řádech několika desítek tisíc korun a to jsme se zatím ještě nebavili o žádné propagaci. Protože tu nemovitost samozřejmě je potřeba propagovat. Je fajn, když to je na realitních serverech, ale to za nás je jenom začátek. My se snažíme ty nemovitosti prodat a prodávat i jiným způsobem, jinými kanály. Za první sociální sítě, co má Facebook, Instagram, YouTube, a případně i PPC kampaně, to znamená vytvořit nějakou webovou stránku nemovitosti a tu prostřednictvím sítí, ať už Google nebo s na seznamu, propagovat u cílové skupiny. A tam už se pak bavíme zase o dalších jako jednotkách tisíc až desítkách tisíc, podle toho, jaký si stanovíme rozpočet, jak je to zajímavá nemovitost, jaká je cílová skupina. Takže může to být někde kolem 50 až 100 tisíc prostě rozpočet na, jenom v nákladech a to se nebavíme o čase toho makléře a plus nějaký další jako závě, právní služby a tak dále. Takže není to jenom o té provizi. Samozřejmě jinak to bude vypadat v regionech, kde prostě se bavíme například na Ostravsku o za milion, milion a půl. Jinak to vypadá v Praze, kde ten stejný byt stojí pět, možná 7 milionů. Ten rozpočet samozřejmě tomu musí odpovídat, ten makléř nemůže samozřejmě poslat 50 nebo 100 tisíc do, do, propagace nemovitosti nebo do kampaní ve chvíli, kdy prostě má 50 tisíc provizi z celého obchodu, což na tom Ostravsku je běžné třeba. Jo, to, to potvrduji. Já jsem se bavila právě s klientem a ten říkal, jak nemají rádi ty Pražáky v Ostravě, že vlastně oni musí prodat 10 bytů a Pražák jeden a že si Pražáci makléři válej šunky. Je to tak, no, ta ta disciplína toho realitního makléře v těch regionech je jako výrazně jiná. Není to jenom Ostravsko, Ústí nad Labem jsou možná ty, nebo obecně no, na Mostecku, Ustecku jsou ty byty možná ještě levnější než, než na tom Ostravsku. Takže ano, je, je, to pravda, je to jako nespravedlivý, ten pražský makléř opravdu může prodat řádově jiný počet nemovitostí a má se vlastně stejně jako ten v těch regionech. No. Jakým způsobem získáváte nové klienty, teda kromě klasicky osobního doporučení? Protože říká se, že nejtěžší je tu nemovitost takzvaně nabrat. Je to tak, jako, to je v podstatě posledních několik let je nej, nejobtížnější záležitost, kterou makléř řeší, jak nabrat nemovitost. A my se snažíme v kvaře v podstatě využívat opět zase moderní trendy, takže jedeme v formu online marketingu a propagace prostřednictvím sociálních sítí. To znamená to, co jsem před chviličkou vlastně mluvil, že děláme pro nemovitosti, tak to stejný se snažíme tím způsobem propagovat i realitní makléře. A Honzo, projevilo se nějak zrušení daně z nemovitosti ve vašem biznesu, z nabití, teda z daně z převodu? Všichni se na to těšili a, a stalo se něco? Všichni se na to těšili, já se obávám tím legislativním procesem, který se tak jako na několikrát natahoval, tak vlastně se z toho přestali těšit a tak nějak to absorbovalo ten trh. Takže já si nemyslím, že by tím nějak dramaticky jako vzrostly prodeje nebo že se ten trh jako rozhýbal. Srovnala se tím jedna nerovnováha, která na tom trhu byla a to byla v podstatě výhoda družstevních bytů, které touhletou daní nebyly postiženy, kdy v podstatě ty 4 kupující u toho družstevního bytu měl vlastně k dobru. Takže díky tomu nějakým způsobem se skorigovaly ceny družstevních bytů a ale nemyslím si, že to nějak jako dramaticky podpořilo, podpořilo, v podstatě ten prodej. Lidi nevyčkávali, že jo, do, než se zruší den zemovitosti jako s prodejem. Přesně tak, přesně tak. Jako ani s prodejem, ani s tou koupí, prostě ten trh běžel nějak dál. Nemyslím si, že tam byl nějaký výrazný skok ve chvíli, kdy, kdy prostě přišli s nápadem, e, zrušíme daň z nabítí. No. Jaký je v současné době zájem o investiční byty? Vím, že řada lidí si řekla, mám nějaký peníze navíc, tak si koupím jeden byt, budou pronajímat. No, investiční byty, to je taková zajímavá disciplína, protože spousta lidí říká, že si kupuje investiční byt v Praze. Já si myslím, že jako pokud někdo chce dělat investici, tak si nemůže koupit byt v Praze. To je v podstatě, pokud se budeme bavit o nájemním bydlení, pokud ta nemovitost má sloužit jako k nájmu a má být ten investiční výnos jako nájem, tak to nedává smysl. V Praze se pohybuje někde kolem třech, možná třech a půl procenta dneska z ceny nemovitosti, je to roční nájemné a to. Pokud jako budu uvažovat v, v, jako investor, tak takovou nemovitost bych si nepořizoval. Jiná věc je samozřejmě ve chvíli, kdy aktivně takovou nemovitost vhodnou investiční vyhledávám a půjdu se právě podívat do těch regionů a především do těch, o kterých jsme se před zmínili, zmiňovali, má Ostravskou, Mosteckou, Ustí nad a podobně. Tam pořád jsou prostě investiční příležitosti a to jako reálně jsou lidi, kteří kupují jednotky, možná i desítky podobných bytů, kdy prostě se tam dá dosahovat 6, 8, možná i 10 roční vlastně návratnost ceny té nemovitosti. Ano, je to 10 bytů za cenu jednoho pražského, ale v podstatě ta návratnost je výrazně větší a rozloží se i riziko. Neriskuju, že mi jeden nájemník přestane platit a v tu chvíli nemám nic. Jasně, možná jeden z deseti přestane platit, ale pořád mi těch devět to zaplatí. Takže i, to, i z, z tohle tohoto pohledu toho rizika je to vhodnější investice. Hanzo, vy jste zákazníkem u loučenictví. Já mám na vás dvě otázky. Ta první je, co se vám na něm líbí a druhá zní, co bychom mohli ještě zlepšit. Mně se na UOL líbí, že to je moderní služba, že všechno funguje online, že vlastně můžeme všechno vyřídit od nás kanceláře, nemů, nestrácíme čas s úzkama, s účetním, předávají se doklady prostřednictvím nějakého systému, vidíme reporting online v rámci aplikace nebo respektive toho, toho webového portálu. Takže to je za mě prostě úplně skvělá věc a myslím si, že když jsem hledal jiného poskytovatele, tak jsem to jinde vlastně nenašel. Možná někdo takový existuje, ale já jsem ho nenašel. Takže tohle to je za nás určitě jako skvělý benefit a jestli něco nefunguje, tak občas se někde něco zadrhne, ale není to nic velkého a vždycky to vyřešíme. Honzo, děkujeme. Honzo, my moc děkujeme za rozhovor a s vámi vážení posluchači se budeme těšit na slyšenou u dalšího dílu podcastu UL Učetnictví. Naschledanou. Díky za pozvání, naschledanou. Naschledanou.